V dnešním videu vám ukážu, jak takový malej tvůrce jako já dokázal jet natáčet video s jedním z největších a nejsledovanějších tvůrců tady v České republice za pomocí tohodle. Dámy a pane, zdravím vás, vítám u dnešního videa. Omlouvám se, že tady zase dlouho nebylo videjko, snad přes měsíc, ale bohužel nápady mám, ale času je málo. Každopádně k dnešnímu videu. Tohle video bude o dost delší, předpokládám, protože vlastně to bude jenom kompilace úplně všech mých videí z TikToku, kde jsem pil pivo každý den, dokud si se mnou jedno nedá steak. Ano, tenhle steak, tenhle steak, prosím vás. Pivo každý den jsem pil 99 dní v kuse, stejden už jsem si dal pivo se steakem u něj ve studiu v Pardubicích, pokecali jsme, bylo to super, hodně se na to ptáte, tak proto to tady teď říkám, než bych se chtěl vykloubat, že o můj bože, bylo to skvělý, byl jsem u něj a vy ne, hahaha, to určitě ne, ale furt se mě na to někdo ptá, tak ano, bylo to skvělý, steak je super člověk, byl to s ním super pokec. A práce s ním na tom videu, co jsme tam točili, byla taky bombová. Pokud tě náhodou zajímá, jak to ten stejden probíhalo, když jsem jel za stejkem do Pardubic, tady určitě koukaj vlogy, se který jsem o tom natočil. Pokud chceš někdy mě vidět naživo, tak určitě koukni do popisu, mám tam odkaz na druhý kanál, kde streamuji, snažím se dost pravidelně od 8 hodin, tak koukaj kukat. A když už bude v tom popisu, tak můžeš rovnou kouknout i na můj Instagram, kde se teď snažím být docela aktivní, tak Hej, sleduj mě všude, budeš mít o všem přehled. Takový fun fact hned na začátek, já jsem se bál, že se ta série třeba ke stejkovi ani nedostane, ale k mému podivení, hnedka vlastně při první epizodě, tam fanoušci v komentářích tak moc zaspomovali stejka, tím, že ho označovali, že během asi prvních 4-5 hodin, co to video bylo venku, mi tam napsal komentář, tenhle. A potom vlastně v průběhu všech těch videí, tak vím, že se díval a že občas napsal nějaký komentík. To už teda bude z mého obkecávání všechno, můžete se v klidu dívat. A Radekás 12, to je moja láska, Radekás 12, to je můj hit. Lepší je 12, než jenom desítka, dobrá je desítka, než vůbec nic. Když já dám dva kusy na davu, na rusy, když já dám tři kusy, souložil bych tři noc. A jestli ne, tak se pij zahrabat, hrabat. Braník to. Startoval to gong, nasávám jako King Kong a nepiju zlý Lukong, strong piju braník, pro někoho sraník, jo hej, já jsem ten maník, co to pije bez přestání a neznám milník, ten totiž není. Chci sem Budvar, kroužek světlý tmavý a na tom jsem Budvar, já chci Budvar, my chcem Budvar, píčo pít, dej sem Budvar, Budvar, kámo, chci to pít, dej sem Budvar, já chci Budvar, my chcem Budvar, píčo pít, dej sem Budvar, já chci Budvar, my chcem Budvar, píčo pít. Byl jeden pán, ten kozla měl, velice si, s ním rozuměl, měl ho moc rád, opravdu moc, hladil mu fous na dobrou noc. Jednoho dne se kozel splet, rudé tričko, pánovi sněd. Když to pán zřel, zařval je, svázal kozla. Teď je hej. Je to pivo, který máš rád. A jestli ne, tak se pij zahrabat. Startoval to gong, nasávám jako King Kong a nepiju zlý Lukong, strong piju braník, pro někoho sraník, jo hej, já jsem ten maník, co to pije bez přestání a neznám milník, ten totiž není a proč by byl, když mám dost sil na to, abych to dopil a dál žil, svůj bránovej život žil, svůj bránovej život dál žil. Protože stará žádná žádnou... Něco mi říká, že je čas na pivko. Tak jsem jí musel naspívat já, Regas, jdem na to. Pikov!
Staro pramen pivo, který teče proudem. Na týhle straně Vltavy to teče jako žalud, když reaguje. Prostě dlouze, chápeš? Musíme to vypít, dokud se to neskazí. Takové krásné prkínko tady mám položené, každopádně dneska bude pršet bolest! Wow! Tropí si z vás ostatní šprýmy, že máte pouze učňovské vzdělání a k tomu jste alkoholik? Nezoufejte, s tímto pivem může mít bakaláře opravdu každý. Takže my si tady teď samozřejmě dáme, protože dnes už je 9. den, co tady piju, aby si se mnou dal pivečko, stejčík. Takže všichni na zdravíčko. Moc dobře vím, že už je to dneska 10. den, takže by to zasloužilo něco lepšího, než jenom v pozovkách tu flaškovou Plzeň, ale bohužel jdu do práce, takže nic jiného si momentálně dovolit nemůžu. Doufám, že budete spokojený aspoň s touhle krásnou, vychlazenou Plzničkou do hezky mokrého půl litru. A mně nezbývá nic jiného, než do sebe to pivko klopnout. Tak na zdraví. Vy jste čekali, že to budu exovat? Co se blázni? Když se podíváte tady na kanál, tak tam mám videjko, kde exnu dvě pivka za sebou, tak tam se můžete podívat. Je to 10. díl série Piju Radegast, takže tam pokud jste na to exování, ale já si to radši budu tady vychutnávat. Jaká je první věc, kterou udělám, když přijdu domů? Ne, rozhodně to není to, že bych si dal pivko, za koho mě jako máte, pane bože. Prvně si přece musíte umýt ruce, venku saháte na spousty věcí a na ty věci sahá i spousta dalších lidí, kteří si třeba nemyjí ruce, když jdou na záchod, proto si je prvně umýjte. No a teďkon teda, když už máme ty ruce umyté, tak samozřejmě wow, dáme to jedno pivko pro stejčíka na zdraví. Krasota. Když pijete z plechovky, tak tohle co, to si umíte, protože většinou potom ve skladu lezou krysy, kde kdo na to šahá, je to hnus. No dneska jsem se jenom napil, dneska nic extra nečekej, já nestíhám. Další part bude snad zajímavější. Mějte se.
Já sice vím, že kozlík desítka už tady byl, ale byl ve slevě a já nemám na to, abych si koupil 11, jo, tak bohatý nejsem. Každopádně já se tady takhle krásně ho otevřu. A tak teda dneska 13. den tuším, myslím, že 13. tak teda hehe, na zdravíčko, doufám, že 5 je taky něco dobrýho. A to byla žíža. To byla žíža. No tak a to byla žíža, tak to se byl teda takový prcek. Za chvíli tu budeme mít léto. A přece jenom i my pivaři chceme být v dobré kondici. Takže dneska vám tady ukážu skvělej cvik. Jak se vysportovat do pivního léta. Budete na to potřebovat takovýhle krásný gymnastický balón. Takhle prvně se takhle, jen v klidku taky protáhnutíčko, jo. To je přesně ončo. A teďko. Jsem Budvar, kroužek světlý tmavý a na tom jsem Budvar, já chci Budvar, my chcem Budvar, píčo pít. Dej jsem Budvar, Budvar, kámo, chci to pít. Dej jsem Budvar, já chci Budvar, my chcem Budvar, píčo pít. Dej jsem Budvar, já chci Budvar, my chcem Budvar, píčo pít. Dej mi už ten Budvar, mám chuť dělat si ho fakt moc. Na celou noc, potom i den, pak další noc, budeme moc. Děl to zlato, co teče jak šato, ze sudu na kov, grle, fankov, my chcem Budvar, tady chceš dát Budvar, jako moc. A do příštího, na příští cvičení pro pivaře si dáme i nějaký jiný pivko, ale dílo cvičení bude samozřejmě samostatný. Tohle bylo pití piva prostejšíka. Taky krásný tělo mám jenom díky tomu pivku. Och můj bože, tak dobré jídlo. Kéž bych tomu měl ještě něco dobrého k pitivu. Ale počkat. Já jsem přece Radigast. Mí předci. Mí gelčtí předci. Máme ho tady. Pojď k tačkovi. Ale to pivko je výborný. A to jídlo tak. Dnes je to již 17. den, co piju pivo každý den, dokud si se mnou jedno nepřijde dát stejčík. Dneska to nebude nějaký extra záživný, mám totiž hrozně práce, tak si tady s váma dám jednu černou kateřinku, kterou mi přivezli rodiče z jejich dovolené, takže na zdravíčko. A my budeme doufat, že už to steak nebude nadále prodlužovat, protože já vím, že ono mě ví. Vítejte u 18. dne, kdy piju pivo každý den a čekám, kdy se mnou na jedno pivo zajde youtuber Steak. Dnes to je speciální díl, ne přímo touto sérií, ale tím, že jsme dosáhli krásných 100 000 lajků na tomhle svém pivním kanále, takže já tady mám opravdový zlato na dnešek. Hlavně vám musím říct důležitou věc. Pořád mám žízeň. Cesta do 100 000 sledujících bude ještě dlouhá, ale věřím, že my, že krásná pivní komunita toho dosáhne. Tak, hlavně na zdraví, pijte to, co chcete. Takže pivo. Tyve, tak
teď se mi zastavilo srdce normálně. Je to tady. Další pití piva pro stejka. Každopádně, dneska je to už 19. den. Samozřejmě vy, co nekoukáte na recenzi, ale na pití piva. Na zdraví. Počkat, to vlastně jde obou. To je jedno. Zkrátka jednoduše, napijeme se tady spolu. Já uvidím, jaký to bude, v životě jsem to nepil. A zároveň je to pivko pro stejka. No nebudu se přetvařovat. Nějak extra mi to nejde, ale pivo to je. Takže v příštím díle pití stejka zase se vidíme. Och můj bože, ten nádherný pocit, když si po dlouhém dní lehnu do své postele a vedle mě je moje láska. Pivando, pojď sem. Vynikající. Hey, wanna listen to some tunes? Dvacátý třetí den dělání tohodle. A 2 minus 3 to je minus 1. Minus 1 to je záporné číslo a zápor otvíráku na pivo je přeci otvírák na víno. Takže dneska si to pivso? Rečo? Tak dneska si prosím pěkně toho pivsoně otevřeme tady otvírákem na víno. Já se to pokusím udělat nějak, abych se nezabil. Už jsem penetroval. Oh můj bože, cítím panenství. Pivní panenství porušeno. A se mi mělo dojít, že to nebude fungovat jako se špuntem, co? No penetrace tam je, ale z tohohle se teda opravdu nenapiju. Víte co? Já mám sedu na otvírák a tady mám kladivo. No vidíte, jak to hnedka jde. Tvé hrubá síla, jak Jeremy Clark se mi vždycky v Top Gearu radil, tak tedy na zdravíčko. Zahrabat, hrabat. Braník jsem, nebo startoval to gong. Nasávám jako King Kong, a ne ty juzlí Lukong. Strong fejvu braník, pro někoho sraník. Jo hej, já jsem ten maník, co to bez přestání. A neznám milník, ten totiž není. A proč by byl, když mám dost sil na to, abych to dopil a dál žil. Svůj bránovej život žil, svůj bránovej život dál žil. A pouštěl si ho, dožil a chyba. O můj bože. Braník, dožil, nepere, to dělá ten nesere. Braník! Ztrácem sebe, tomu pivo. Hop, ty jsi myslel, že přijdu jak normální člověk? To asi těžko. Já jsem totiž rebel, vole. Když je to ta série pro stejka, tak co jinýho za pivko by se na to hodilo? A jestli si myslíš, že to pivo otevřu normálním otvírákem, to asi těžko, já na to mám pánev. Já jsem přece rebel, vole. Na to, že ho piju poprvé, tak je moc dobrý. Wow. A
Ahoj duchu! Se točíš? Tak já se jdu točit s tebou, protože dneska to je 26. den, co každý den piju pivo, dokud si ho se mnou nedá steak. Jo. Jo. Rebel, vole, rebel. Zařval bych víc, kdybych zařval víc, probudu mamku. Ta by na mě vlítla, kdyby mě tady viděla, co tady dělá. Víš, kdy o sobě můžeš říct, že jsi pravej rebel? Jenom v ten moment, když dokážeš své rebelský pivo otevřít svým oblíbeným pivem. Protože potom... Oh yeah! Tak tak, na zdravíčko, máme tady 28. den. Takže sledujte, uvidíme, jak daleko se ještě dostaneme. Den 30 a steak stále v nedohlednu. Každopádně pivko to je doslova na dosah. A proto když máme ten 30. den, tak si tady jedno hezky vyexuju. Na zdravíčko. Bože, jeleni v tomto lese si budou myslet, že volám na páření. Život je hořký. Pijte, Radegast. A samozřejmě obě dvě ty zátky, co jsem tady otevřel, tak odnesu a vyhodím. Nebudu v lese kurva nechávat bordel. Naučte se upízet, lidi. Tak na zdraví. Steak má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Já v dnešním dílu dostanu hroznou bídu, protože si tady dám birela. Je to pivo, nealko pivo, ale jsem řidič, víte, šoféru, jsem práci, takže nemůžu tady dát normálního pivsoně, ale musíme si připít, protože tato série je o steakovi, takže na zdravíčko. Ty draku, 20letej, samozřejmě, tak hlavně to zdraví, že, to je nejdůležitější. A v příštím díle vás potěším a vynahradím vám tohle negramotný pivo. Mějte se. Znáte to, když máte chuť na pivo a pivo v nedohlednu? Není problém, mám taky pocit, že za chvíli něco přijde. O můj bože, ano, teď, o ano. To bylo pivo pro stejka, prosím pěkně.
Do prdele. Na. O, do prdele! Ještě vezmeme mu telefon. 156. Ježišmarja, co jsi... Ano, policie Prahy města. Halo, dobrý den. Potřeboval bych okamžitou pomoc. Můj kozel je v nebezpečí. Vylezl na strom a nemůže dolů. Ty máte kozla na stromě. Tam jsem si v klidu chtěl vypít pivo a najednou tohle. Já tam pošlu našeho specialistu, nebojte se. Děkuju moc, děkuju. Bobe? Městská policie, tak jsem tady. Ano, dobrý den, to jsem volal já. Prosím vás, proč máte to hráblo? Já jsem tu kvůli sněžné kalamitě. Ale ta kalamita je vodům vedle, to volal soused. Já tady mám kozla na stromě. Cože, kozel na stromě? Sám dělat. Samozřejmě, že vám pomůžu. Naším heslem je pomáhat a chránit. Na to, abych se vyškrábal na ten strom. Dobrá. Tak jo. Jak nás to učili na akademii. Jsem Tarzan. Zliku, já ti pomůžu dolů. Co to děláte? Pomáhat a chránit. Jsem dnes mírně rozsuchaný, dnešní noc byla, no řekněme, trošičku divočejší. Každopádně já jsem, no, před pár hodinama vstával, mám točený hezky tady na zahradě, takže já půjdu zpátky tamhle, už se tam griluje maso, takže na zdravíčko. A já jdu samozřejmě dělat něco produktivního, rozhodně nebudu celou noc chlastat. Život je někdy docela vtipný, jen tak si ležíte uprostřed potoka, pijete pivo a lidi na vás koukají, jak kdybyste byl magor. Nechápu. Tak jo, no, jsem debil, stalo se to i mně. Pán mě nalákal na pivo a teď jsem v dodávce a jedu, Bůh ví kam, no, tak já si tady jedno té otevřu. Snad si budem moc dát na stejka i další, až budu v pohodě a držte mi palce, jo. Nevěřte lidem. A hlavně ne ty, co nabízejí věci zadarmo. Jsou to šmejdi. Ach jo. Tak a dnešní pití piva trošičku obohatíme, protože všichni víme, že Braník je pivo studentů. Takže věc, která se vám bude hodit, když budete chtít popíjet ve škole. Většina lidí sebou do školy otvírák nenosí a nechceme tam ničit lavice, protože otisky od zátek jsou mírně nápadné. Proto využijeme věc, kterou sebe pravděpodobně bude mít i ten největší bandrák, co v té škole reálně toho Braníka pít bude. A to pastelku, propisku, cokoliv, čím se dá psát. Braníček uchopíme opatrně, aby nám náhodou z ruky nevyklouznul, to by byla velká škoda. Tušku si musíme opřít takhle o kloub. Takhle, podívejte se, jak to dělám. Ideálně na tato trojúhelníkatá. Takhle si ji krásně zapřeme, aby jsme měli ten opěrný bod. A potom jenom pomocí páky zabereme. Vidíte, to pivo ke mně samo chce, to pivo se mi samo otevřelo. Tak ta nazdravíčka, nezapomeňte označovat stejka. Ono nás ví, ale tohle se ho nabují. Tak se pěj zahrabat, hrabat. Braník som, neodstartoval to gong. Nasávám jako King Kong, a ne ty juzlí Lukong. Strong fejvo braník, pro někoho straník. Jo hej, já jsem ten maník, co tobě bez přestání. A neznám milník, ten totiž není. A proč by byl, když mám dost sil na to, abych to dopil a dál žil. Svůj bránovej život, bránovej život dál žil. To je tak, když je tažíš a po práci. Tak jo, dneska již 39. den. A 39. já si teda vždycky spojím s Plzní, ale ne teda touhle. A na odpověď, proč tomu tak je, budete muset se mnou podstoupit cestu až do samotného centra Prahy. Tak pojďte. Thank you.
prosím pěkně, bylo u Gloubiců. Za mě 10 z 10 pivo, co 10, 11 z 10 pivo, tady mají prostě nejlepší a zároveň nejlevnější Plzeň v Praze. 100% se tady někdy stavte. Zatím. A ty vole, kde to jsem? Proč je tady taková tma? A proč mě tak bolí prdel? O, můj bože. Ale co pak to tu máme? Hor. Ou, lidi, vy jste tady taky? Pane bože, jestli teď vycházel nějaký videa, nebyl jsem to já, pane bože, on mě unes v té dodávce, jak jsem byl, tak mě unes, jsem ve sklepě. Podívejte na to, vidíte to? Já jsem zavřený ve sklepě, do píči. Já ukapi na mě vosk. Ale Beška, co to tady máme? Dobrý, ten člověk není zas tak špatný, mám tady staropramen. Tak se aspoň napiju, já ukapi na mě vosk. Věřte tomu, já se odsaď jednou dostanu z tohohle sklepa, ale zatím si připijeme na stejka tak, jak už to děláme 40. den. Tak na zdravíčko. Podle té bolesti se bojím, že moje prdel už není pana. Každopádně u dalšího videa, u dalšího pití piva se mějte, doufám, že už v nějakém normálním prostředí. Pravý zlato! Jak dlouho jsem na tohle čekal. Takže dnes pro stejka vyloženě zlato. O můj bože. Tak tedy na zdravíčko, mý milí pijáci. No dneska takový menší, jo. Pane bože! To je přece pivo v nebezpečí! Padej, Draušku. Ano, jste Helmu, děcka. No a tady vás na chvilku přeruším, protože s tímhle videem jsem se dostal ke Stejkovi do videa na YouTube, do jeho week vlogu. Vypadalo to nějak takhle. Před nějakou dobou se na TikToku objevil týpek, který se jmenuje Radegast, a i když nemá nic společného s tou značkou piva, tak dělá sérii na TikToku videí, která se jmenuje Piju pivo každý den, dokud si se mnou jedno stejk nedá. Pane bože! To je přece pivo v nebezpečí! Já na ty jeho videa koukám, dneska už má 48. den a my, jelikož jdeme v neděli do Prahy, já jsem si řekl, že možná bychom se tam mohli potkat a ten 50. jubilejní den bychom mohli natočit spolu. Tak jsme si psali a já doufám, že to vyjde, ty vole. Jak jsem na toho týpka koukal, tak jsem rovnou najednou dostal ještě chuť. No jak se slyšeli, říkal, že by na 50. den se mnou rád viděl, no ale vy uvidíte, jak to dopadlo. Jsem bohužel zase v práci, ale když to pivko nemůžu vypít, to krásného rádu, tak ho aspoň dám tady ty taštičky a předem zákazníkovi. A já, co jiného mi zbývá, než si dát aspoň toho birela, ať nejsem na suchu. Pánovi určitě rádě bude chutnat, už jsem mu ho předal. A vy mi napište, jaký je vaše oblíbený nealko pivo, když už nemůžete to normální. Na zdravíčko! Do prdele! To je kokot! Prvně si dám tohle granáta, pak dám granáta tomu zmrdovi, co mě tady zavře. Můj bože, můj prdel tam dole zažila dobrý střetovek. Kurva!
Přesně tak, Stejkovi momentálně není moc dobře. A proto si takhle hezky rebelsky na tomhle tom betonovým křesílku, který je venku, na něj připijem, nebo aspoň já, vy můžete taky, ježiš, jak to pění, to je pořádný rebel. Takže Stejku, na zdraví, ať tě líp, ať si někdy to pivko společně fakt dáme. Přeslo z koráku na svou výváku. Tady asi něco trochu špatně. Vychlazený pivko a k tomu kebab v tomhle počasí. Řekněte mi, co víc si můžu přát. A jedno moudro na závěr, buďte pozitivní. Ne vždycky je to úplně výhoda být pozitivní, však Freddy by mohl vyprávět, no vlastně nemohl, on na to byl moc pozitivní. Hola, pon favor, 50. díl pití byla prostejka. A dneska tady mám jedno pivko, mám tady druhé pivko. A samozřejmě, když je to ten 50. díl, vy už na toho stejka všichni čekáte, už jste úplně natěšený, ale on dneska nepřijde. Dneska tady akorát si dám dvě pivečka, takže na zdraví prosím pěkně. Sakra, on mi tam kousek zbyl. A teď rovnou druhý, to už teda akcovat nebudu. Tak jo, určitě plno z vás zmatených, jak to, že tady Steak není na ten 50. díl, kdy to sám říkal, že v neděli do té Prahy pojede a uvidíme se. No, bohužel, co by čert nechtěl, já jsem tady byl ráno a přijel jsem až v 5:30. A Steak, no, tady byl a měl čas od 4 do 5, takže já jsem půl hodinu po tom, co on odjel z Prahy, přijel teprve. Bohužel, no, nesešlo se nám to, jsem s tou mírně nasranej, ale tak co můžu dělat? Aspoň budete mít další content na jednu stranu. Takže já budu dále pokračovat v usilovném pitím piva každý den a jednou si s tím Stejkem pivku dám. Já tomu věřím, on je chabr. Mějte se krásně a u příštího partu zase. Zatím můžete označovat Stejka. Už to k ničemu moc nebude, ale algoritmus. Nemáte zájem mít pizzu jako z italské restaurace, ale mít to hezky po rebelsku? Zkuste to jako já. Já už tam teda nějakou dobu tu pizzu mám, takže si myslím, že je nejvyšší čas dát to na talíř. Bezpečnost na prvním místě, děcka. Bezpečnost. Do prdele. Hoří mi ruka. A teď, když je naše rebelská pizza připravená k jídlu, vezmeme si tenhle ten italský otvírák na pivko. Vezmeme si naše rebelský pivo. Oh yeah. Dáme si pivko a jdu chálovat pizzu. Jo, tak do tohohle kontajneru vážně nepatřím. Tohle je totiž kontajner poražených. A my Češi tam rozhodně patřit nebudem. Takže se společně napíme, fandíme hokej a já připím na stejka, samozřejmě každý den. A hřeb tohohle z toho videa. Not great, not terrible. Jdeme odpálit Černobyl. Mám momentální situace. Nacházím se daleko za českými hranicemi bez kamery, takže musím natáčet jenom na fotoaparát. Ale mám tady Hauka. Ali. No, pozdrav. A hlavně mám tady Plzeň. Neboj, hned se tím budu věnovat, tomu se napiju pro videa. Pane bože, nežebrej. No jo, ty blbou ne. To je Alik. Kuku. Kuku. Kuku.
Kapčík! Kapčík, střílej! Už jde protektor! Tak to počká, stejně mi ten samopal skolabuje. No, cože? Stejku? Už přichází. Teď tady projde dveřmama. Teď tady projde dveřmama. Právě. Ne. Tak prej dneska ne, no. Tak třeba příště uvidíme, zatím musíte označovat. A on se tady určitě jednou objeví. Na zdravíčko. Božský rád. Když už tady máme tak krásný lesy, tak jsem se rozhodl, že si zajdu do lesa a něco najdu. Můj bože, ten je krásný. Hned vám je ukážu, jak jsou krásný. No podívejte na ně. A tady ležel další. Panečku. Já vím, že to asi není úlovek, který byste v lese čekali, ale já jsem Radegast. Mně to nevadí. Na zdravíčko. O můj bože, ten byl houbovej. Jděte taky na huby, až porostou. Chce mi zahrabat na branicu. Nepodstartoval to gong, nasávám jako King Kong a ne ty juzlí. Hasta la vista. Dneska tady mám pivo pro stejka Rastringer a má to alkohol zdarma. Alkohol zdarma, zjáme, ne? Čak to je nealko. Nazdár, co děláš? Nazdár. Ale mám večeři, tak jsem si k tomu dal pivo. Co? No, to teda ne. Jak šmakuje. Tohle to není pivo. No ale jo, to pivo teď držím v ruce. Však je to braník. No vždyť jo, braník. To není pivo. Jak jakože to není pivo, je to pivo. Desítka. To jsou chcanky. To oni proplachujou trubky tou jarovou vodou a pak to slejvají všechno. A to je potom braník, víš? Teda ne, vyrábí se úplně normálně jako ostatní piva. To musím rozdechat. Víc kyslíku potřebuji, to braník nedávám. Když říkáš, jaký to jsou chcanky, co piješ ty, prosím tě, za pivo? Já co piju za pivo? No já piju přece jenom to nejlepší. No tak, ty seš úplně jinde, hele, já si radši na braník. Jak to můžeš pídit, ten nechutný. Tisíckrát lepší jak braník. Nikdy si od ostatních lidí nenechte kecat do toho, jaký pivko budete pít. Pijte to, co vám chutná. A jestli někomu chutná třeba i ty Sviany, nebo Starobrno, je to přece jeho věc. Ťukněte si spolu, ťukněte si se mnou s braníčkem. Pojďme se napít. A na závěr... Miluješ tu hru, tak hrej, jedno jestli zníš blbej, zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nej. Nazbírám si nějaký dříví, hned ho mám 64, zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nej. Ježíš zombí, utíkej, našel smeč, tak zabíjej, hranatý bloky jsou prostě nej. Mysli, verám, vydal máme listy. Hodiny točenia, hodiny editu, hodiny renderu, som plný apetitu. Hodiny nápadov, s dobrou náladou, stále progres, stredanie aparátov. Stredanie let's playov a vlogov, točiť pre vás, mojou drogou. Moje meno sa stalo logom. Čaute, ja som Gogo! Bam! Vítejte u dnešního pití piva. Dnes si tu uděláme takovou menší seanci. Právě jsem tu od satana nechal posvětit tento branický půl litr. A nyní mu vzdám oběť. A proč budu vzdávat oběť
pivnímu satanovi, ptáte se? Tento rituál mi totiž napomůže k mé cestě ke 100 tisícům followerů tady na TikToku. Vycítil jsem toto místo, tady je pivní satan nejmocnější, takže tady ho vyvoláme. Upozorni, abyste to neprováděli doma. Tyto seance a hrátky s pivním satanem si můžu dovolit pouze já, jakožto Radegast, jakožto odborník a pivní bůh. Já se jdu tedy vrhnout na to. O, mocný pivní satane, přijmi tento braník, 2 litr, jako souběť, ode mě. A já teďkon tady vypiju jeho pozůstatky. Mocný pivní satane, prostup do mého těla a vypij přeze mě tento brán. Myslíte si, že to jsou účinky satana? Ne, to jsem jenom ochutnal ten braník v té pece, to fakt. Děkuju moc za podporu a při dalším pití piva označujte stejka, btw. Satane, to jsi trochu přehrál. Braník světlý výčepní pouze v Lidlu za 8,90. Opakuji ještě jednou, za 8,90. Ano, správně slyšíte dobře, pouze za 8,90. A řeknu to ještě jednou, v Lidlu braník výčepní pouze za 8,90. Slyšeli jste to? Nemám ponětí, jestli je braník v Lidlu fakci, ale podívejte, kdo streamuje? Já streamuju na YouTube, tak koukni na odkaz v popisu. A tohle je 67. den, co piju pro stejka, tak na zdravíčko. John Lennon jednou řekl, když máš pivo, dej si pivo. Dnešní pití piva pro stejka, tady měl být krásně vychlazený Ráďa 12, jenže já jsem ho zapomněl v mrazáku. Takže prosím pěkně, místo krásně vychlazeného rádi, tady mám Radegastovou zmrzlinu. Radegastovýho nanuka, nebo sorbet, nebo jak to nazvat. Já sice nevím jak, ale zkusil bych to otevřít a ochutnat, aspoň trošičku, protože nechat to rozmrazit a pak vypít by byl fakt velký kentus. Takže to vypiju aspoň takhle, nebo zkusím to. Já kdyby vás náhodou zajímalo, proč mám čepici Fidela Castra k tomu českou uniformu, natáčel jsem si intro na herní kanál, takže určitě jděte mrknout. More, ti sedu, memu. To je teda pěkná odpornost. Já jsem nečekal, že to bude pěnit, proč to pění, pane bože? Vylil jsem z toho, co to šlo, ale bohužel on pořád nepřestává pěnit. Takže aspoň máte zajímavý zjištění. Když pivo necháte zmrznout a potom bude rozmrzat, tak bude neustále pěnit. Nevím, čím to je, ale je to tak. Ochutnám třeba tenhle spodek, už bude lepší. Fuj, to je tak nechutný. To vůbec nechutná jak ten dobrý ráďulka. Já jsem si musel přinést normálně. No tak tohle bylo taky trochu nepovedený. Pití piva pro stejka. Dneska den 69. Tak jo, nevím jestli to víte, ale budu v Lighthouse 40 samozřejmě. A už jsem byl teda pozvaný si to tady trošičku projít, takže jak vidíte za mnou, máme tu krásnou vilku. Takže dnešní pití piva bude z Lighthouse, tak pojďte na nějakou prohlídku menšiny, pojďte. Máme tady tuhle krásnou kuchyňku, na který určitě budu dělat nějaký pivní chálce. A pravděpodobně tady budu otvírat i hodně piv, protože v kuchyni se otvírají piva ideálně. A přesuneme se dál. Na téhle posteli jsem si to rozdával za Hankou. Každopádně tady asi budu spát v tomhle pokoji. Vypadá to tady moc hezky. Určitě tu postel zebliju po tom, co se ožeru z nějakých piv. Takže si myslím, že šmakocinka pro ten tým, který na nás tady bude dohlížet. A pojďme se ještě přesunout ven a tam dáme to pivo. Tak, jsem tady zase venku. Krásně nám vyšlo, svítí nám sluníčko.
Takže já otvírám jedno pivsoně na zdravíčko a na ten Lighthouse, na to, že jsem reálně tady naprosto stoprocentně přítomen, tak na zdraví a samozřejmě na stejka, protože pro toho tady hlavně pijem. Jak se říká, ne každý den je hold posvícení. Že se to říká, Pepo? Pepa souhlasí. Bohužel dnes, když jsem měl natáčet pití piva pro stejka den 71. Přišel jsem z práce, šel jsem si v klidku pro pivko, ale pak se to stalo. Můj ráďulka utrpěl vážná zranění. Tudíž tu za něj musím mít náhradu. Dalšího rádi už nemám. Ne každý asi bude potěšený, ale... Brňksong. Ne, ostartol, tgok, nasávám jako tgok. Když se vám rozbije flaška, tak prosím opatrně, já už jsem se stihnul říznout. Každopádně, když tohle celou rádilku už nemůžu vypít, otevřu si s ním aspoň toho braníčka 12. A toho tady vypijeme na den 71. Přemýšlím, jak to udělat nějak inteligentně. Říznul jsem se po druhý. Proč? Proč piň? Žádný susy momenty tady. A to otevřu už rukou. Jau! A už hned kapění, že ze mě jsou ty piva poslední dobou nějaký hodně nadržený. Tak jsem sexy, že? Ale až takhle by nemuseli. Každopádně na zdravíčko, na toho stejka, že si teď vegetí v Itálii a já musím být pořád tady a chodit do práce. Musíte víc donatit. Tak jo teda. Víte, já jsem se fakt zříznul. Teče ze mě dokonce krev, to je důkaz, ne? Tak na zdraví. Teď mi došlo, to, že ze mě teče krev, nemusí být důkaz toho, že jsem se říznul. Z holek teče krev taky docela často a nemusí se přitom říznout. No to je radši. Já sice nejsem Thor, takže kladivo nepotřebuju, a jsem Radegast, takže na dnešní pití piva tady budu mít samozřejmě dalšího rádilku. Sice dneska prší, ale to mě nemůže zastavit. Ráďo, vrať se mi! Tak to teda ne. Já tě ve štychu nenechám, Ráďo. Jdu pro tebe. Ty ale, je fakt vychlazený. Tak tenhle. Ten byl zaslupěnej. Dneska rádulka z tanku, krásně na stojáka. Tak na stejka, když je v Itálii, tak já si můžu dát přece pěkný léto tady, ne na Andělu. Nezapomeň ho označit. Oh, the weather outside is frightful. But the fire is so delightful, and since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Sešli jsme se tu na tento krásný svátek vánoční, abychom... Jak jakože nejsou Vánoce? Já jsem rebel, ochu! Mě nemusí říkat, kdy jsou Vánoce! Já si Vánoce udělám, když budu mít chuť na bramborový salát a řízek! Na zdraví na stejka! Teď si jdu dát dřívek. Tak parchanti, tohle je přepadení. Všichni si lehněte na zem a nikomu se nic nestane. Já jsem řekl na zem a rychle. A teď mi doneste všechny zásoby piva. Kde máte? Snajpre. Ach, snajpre, hlaš se. Vidíš na něj? Jo, majore, jsem na místě. A nikdo se o nic nepokoušejte. Náš cíl je ozbrojený. Má jednoho rukojmího. Prémiový ležák Rebel. To je magor. Mám ho na mužce, žádám o povolení k valbě. Nikdo se o nic nepokoušejte. Jsem připravený u dveří hned na ně vniknout. Žádám o povolení k palbě. Zachycení takového zloducha by mohlo být dobrý povýšení, že? Jedna rána a je dole, plukovníku, nelezte mi tam. No jen si to představ. Hrdinský čin policisty zachránil pivo v nebezpečí. Plukovníku za tohle povýšení nebude. To bude povýšení? To je idiot. Tak ty šmejde, zdej se toho piva. Tak to ne! Ne? Uuuh.
plukovníku za tohle fakt nedostanete pochvalu. No co no, tak teď už mu nepomůžem. Ale nechte mi tam aspoň taky. Dnešní pití piva bude alespoň pro mě opravdu, opravdu speciální. Jdeme totiž poprvé do mého studia. O můj bože, ano, už je to tady ready, kamera, světlo, tady rádiolka na nějaký hezký casting. Vidíte, je tady připravený, jak jsem ho malo schodil. Ale teďkon, já vás vyměním tady krásně na kamerku. Tak, už jsme ready. A já si tady krásně poprvé v tomto studiu vypiju pivko. Takže dnešní pití piva nebude jenom na stejka. Dnes tady jdu zapít tohle studio, kde je zatím ozvěna piča, ale to bude, to se vyřeší. Doufám, že mi nebude moc pěnit, jak mi tady spadlo, wow, bouchlo úplně. Ale rádilka je hodný, rádilka nepění. Takže na zdravíčko a doufám, že tady v tomto studiu vznikne spousta nových úžasných videí, které vás budou bavit. A abych tohle studio mohl opravdu plně využívat a měl jsem tu motivaci ho plně využívat, tak budu rád, když dáte tlačítko sledovat, protože pro mě to hodně znamená, pro vás je to jedno kliknutí. Děkuju moc a my si napijeme. A pozor! Symfonie. A tím, že označíš stejka, vůbec ničemu neuškodíš. Dnešní pití piva bude ve znamení šopohlikadel. Určitě jste si všimli, že back on TikTok a spousty tvůrců se rozhodlo, že hej, co takhle si nahnat nějaké čísílka. Natočím video o tom, jak je úžasná, jak ji podporuju a ona se mnou udělá duet. Tak samozřejmě spousta TikTokerů udělalo takovýhle krásný videjko a pak si s nima šopolik dala duet, tak tam měl nějaké ty views a TikTokeři jsou spokojení. No, tohle se pěkná mrzka dělat takovýhle věci, takže já se tady radši dám pivko a jen to hezký den. Vlez do prdele, skurvený. Je léto, kámo, a já všechno v pejči mám. Cigáro v koutku úst dohořet nechávám. Na hlavu slamák a akustickou kytaru do ruky vezmu si. Panáka, co mám rád, v klidu si dám a pak odtechnu si. Ahoj, hoci milí, hezký točím, Radigace, úžasné prostě takhle na náměstí, ne? Na zdraví, díko. Je léto a já všechno v pejči mám. Na zdraví, pane Pégaj! Takhle se to dělá! Ať je braník! Dám vám radu do života. Akustiční pěna se oboustrannou lepící páskou nelepí, protože to pak nedrží. Doufám, že se k vám tohle video dostalo dřív, než jste to udělali tak dementi jako já. No ale každopádně podívejte se, kdo na nás dozruje. Ono nás ví, ono nás ví moc dobře. Takže já si tady na něj otevřu zase pivečko. Wow, krásně, jednoruč, tak nějak jako s foťákem, s telefonem v ruce, chápeme. Ale na zdravíčko, Ráďa, dneska temně hořká. No, ne tak mi to jde s pivkem líp od ruky. For truth, love, atmosphere in this video, I will be talking in this intercontinental language and I hope you will like it. Thank you. Today, my beer drinking will be maybe little different. So, I have some simečky, smetana, mayonnaise,
vehicles, but most important thing, I have this water, sorry, I have this beer. If you are Slav, you must know, Brani is very good beer from Prague. This is lager, but today is not holidays, so we must have this ordinary Brani. My plan is one shot of vodka, oh sorry, I'm maybe a little drunk in this video. Don't worry. And I have little sister of Svetlana from Vori. I think everything is ready. Cheers! Oh, good vodka. And some pickles with money. And some simichki. And most important thing in this series is beer. Because we are drinking for one of best YouTubers in Czech Republic, Steak. Cheers, Steak. I think something is in me. Yes, that was very, very good. Yeah, these pickles, that's very good. But this beer, it's very good. Ty kráso, dneska je takový horko, až mi se normálně chytla sekera. Tak tady jsi měl otevřít, co nejdřív otevřít to pivko, než mi začne hořet taky. Tak na zdraví. Nice. Ahoj Ralfen. Ahoj Radigaste. Co potřebuješ? Přišel jsem z práce a mám docela žížu. No, tak to není vůbec žádný problém. Dneska tady pro tebe mám tenhle braník. Není to žádný zázrak, ale na dobrý popití to postačí. Tenhle braník ale vypadá trošičku jinak. Jo, tohle je totiž ležák. Tohle je o něco silnější než klasický bráník. Ale má taky plnější chuť a je dost dobrý. Aha. Dostaneš se do něj úplně jednoduše. Stačí si vzít nějaký pevnej předmět, takhle ho zapřít a zatáhnout a máš to. No super, děkuju ti Ralfe. Nemáš vůbec zač. Myslím, že se do něj zvládnu dostat. Oho, přesně tak. Tak na zdravíčko, ať vás nemusí přijít pozdravat pan Salery. Tak tomuhle se říká žíža po práci. A vy diváci z té Radigasta, nezapomeňte ho sledovat, protože jeho content je moc dobrý. Reálně, vy čekáte, že bude nějaký propracovaný pití piva? TikTok mi to stejně nedoporučuje, tak to seru. Jsou 3 hodiny a já hraju Fall Guys. Krásné 3 hodinky tady, já hraju Fall Guys. Já si myslím Fall Guys a k tomu piju pivko, takže proč tak, no pití piva, den 85, a zdravíčko. Hádejte, kdo načel v lednici rádulku? Teď si ho krásně v bižunku. Pez mu si na to svůj univerzální otvírák. Ale důležité. Co se to, proč se to stalo? Ono se mi urvalo hrdlo. Pič, normálně se to urvalo, vidíte to? Víte to? Ono se to prostě rozjebalo. Co to je? Proč mi to udělalo? Dáte mi úplně vtipnout senk. Co ono to s tím pivkem dělá? To nemůžu vypít, jestli mi tam spadly nějaký střepy. Pojďte na to. Co to je? Halo. A já se na ní tak těšil. Jak vidíte, mám tady krásně vychlazenýho 2. rádu, tam toho bohužel byla škoda, ale i kdybych tam ten třep neměl, já bych se ho nevychutnal, protože bych měl takový divný pocit, co? Tak na zdravíčka, doufám, že už se takováhle smutná událost nebude opakovat. Sex on the beach, mojito nebo Cuba Libre, tyhle drinky určitě znáte.
znáte, ryze český drink. Magické oko? Abych tento drink mohl připravit, budu si muset dojít pro točené pivko. Díky bohu, že máme hned vedle sebe hospodu, jinak nevím, co bych v této situaci dělal. Každopádně mám tady teda jedno čerstvě načepované pivečko a potom tady máme zelenou. Tuhle tu lahodu většiny 16-letých holek na koncertech. K tomu budeme potřebovat samozřejmě panáka, nebudeme to lejt do toho jako nějaký puritáni. Zubní pasta. Mně vždycky zelená přišla, zkrátka jednoduše jako ústní voda, tam s trochu větším obsahem alkoholu a to se potom mělo pít. Tak teď, když máme nalitej krásný panáček zelený, možná jsem to dal trochu moc, ale tak. Co se já jad? Vezmu pivečko, prosím pěkně, toho panáka, není takhle krásně. Šoupnu, ať se nám tam ponoří, jo, ono nám to trošičku zapíní. Skoro není vidět ani, jak se tam ztratil teďkon. Tak na zdraví, na ten 87. den, mám takový pocit dneska. A já vám ukážu, jak se to má správně vypít. Odpili jsme zhruba půlku piva. A teďkon můžeme, takhle krásně, tak nemůžeme, mám motelkou ruku. Ale šáhneme pro toho panáka. Děláme půl na půl smíchanou zelenou s pivem. Už takhle, jak jsem pil, tak jsem ji trochu zacítil, tak se mi to tam promíchalo. Toho panáčka vypijem. Ne. A teď ho můžeme směle dopít zbytek pivka. Když už nic, tak je to aspoň zajímavý požitek. Protáhl jsem si ruku. A teďkon vám ukážu, jak se shotgunuje pivo. Jak takové shotgunování piva vypadá, doslova brokovnicování piva. Teorie shotgunování piva je jednoduchá. Tady se udělá díra, dám si to do pusy, otevřu vršek, pivo do mě takhle steče. No to je teorie. Ale bojím se, že praxe bude malinko složitější. Já jsem to v životě nedělal, ale myslím si, že to bude prdel. Doufám, že to, ježiš, já jsem ti s tím tady teďkon kvedlal, mě to určitě ještě praskne, no uvidíme. Já se poseru. Teď tím, že s tím klepu jak kokot. Mokrá faktura, mokrý klíče, mokrý světlo, displej. Jo. Ono to vytříklo fakt kurva hodně. Do píči. Tak když už jsem to otevřel takhle pojebaně, tak doufám, že si to pití aspoň užiju. Tak teda na zdraví. Když máte náhodě tu díru, tak to do vás fakt úplně zateče. Břaničtí lvy žerou první. Máme tu 89. den, kdy nepřetržitě piju pivo. Já mám takový pocit, že už mi začalo trošičku jebat. Ono totiž to vymýšlet každý den něco originálního a ještě k tomu chlastat. Není úplně jednoduchý. Nalil jsem si tady do vlhkého půl litříku krásně vychlazeného Ráďu desítku. Jak voní. A k němu tady dám tohle růžové brčko. Žijeme ovšem ve velmi rychlé době, takže nemám čas to pít jedním brčkem. A proto jich tady mám radši pár navíc. Podle mě to bude hrozně hnusný. Ale co já bych pro vás na tom TikToku udělal? Tak na zdravíčko. Co jsem to zase kurva vymyslel. Zajímavý poznatek, když máte v puse více dobrček, tak z toho nejde pít do prdele. No a nechal jsem si jich tady všeho všudy pět. Tohle si myslím, že moje pusa už zvládne. Já nejsem zvyklý dávat do pusy velký černý. No, jdeme radši pít, na zdraví. No, proč by kurva někdo pivo pil brčkem? A prosím vás, to, že budete pít pivo brčkem a opijete si rychlejš, je to jenom mýtus. Nefunguje to, alkoholu dostanete do těla podat stejně. Znáte tady někdo drink houba? Pokud ano, dnes si uděláme jeho ekvivalent akorát že s pivem, jménem Trojský kůň.
Drink magické oko se vám podle ohlasů dost líbil. Tak tady pro vás mám dneska další. Budeme na to potřebovat 1,5 litr, já tady mám svůj Radegastovský. Irské pivo Guinness. Tohle pivo mě vůbec nechutná. Pokud jste viděli, je to recenze pivek Par Chest. Hrozný. Trošky to už ten bráník je lepší. Takže se můžete podívat, ani táto je to nechutná, je to fakt velký hnus, tohle pivo jsem vylil. Doufal jsem, že už ho nikdy nebudu muset znova pít. A rozhodl jsem se, že mu dám druhou šanci v podobě tohohle drinku. Jak si připravíme trojského koně? Nalijeme půl litru, nalijeme takhle, aby nám tam zbylo, máme půl litru, to znamená čtvrt litru. No a teď se prosím pěkně podržte, protože aby nám z tohohle vzniknul trojský kůň, tak zbytek doleju Coca-Colou. Prý se na to dá použít jakákoliv kola, takže by asi šla i kofola třeba, ale já to udělám takhle klasicky. Tak jo, jo. A dolijeme zbytek kolou. Tak, máme tady pořádně hutnou pěnu. Jsem opravdu zvědavý, jaký to bude. Myslím, že můžu jít na to. Na zdraví. Normálně, takhle ten Guinness je pitelnej. Tohle je hodně v pohodě drinčí. Možná se ptáte, jak jsem se dostal do této svízelné situace. No, řekněme, že všechno, co vypadá, že je zadarmo, není vždycky úplně zadarmo. Jo, hele, co tady dělají ty piva a proč je tady to lano? Když už tady visím, tak si dám aspoň to pivo na stejka. Asi tady budu viset ještě nějakou dobu. Na to, jaký jsem záchranář piva, tak teď bych potřeboval záchranáře asi já. Hergot. Do prdele, kurva. Dnešní pití piva bude probíhat až po tom, co tady zneškodní metrilce. Do té doby se toho nezbyl ani dotknout. Abyste chápali, jaká je situace. Do mého studia trhl vetřelec. A já teď žádné vetřelce nestrpím. Jakýže vetřelec, ptáte se? Koukněte na ní. Koukněte na ní, na parchanta. Vidíte ho? Tenhle bastard se sem bez povolení rozhodl proniknout a teď to tady okupuje. Můj strop se nemůže dovolit. Mám na vito, jdu ho sejmout. Očividně je to ten nejlepší špion z východu. Zatím se drží a vyhnul se každé jediné mé střele, a že jich bylo dost. Musíme proto přejít na tvrdší kalibr. Bojíš se smrti? Ha, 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 ha. Ha, načel jsem ho. Sice je to stále nepřítel a měl bych se k němu chovat bez slitování, ale pořád je to, víte. Já mám tedy dobojováno, vetřelce jsem se zbavil, teď si můžu dát za odměnu ten vychlazený bráníček. Tak teda na zdraví a na vítězství. Paparapa, vyhráli jsme. Jezdím na kole, ale víte co, dělám ještě radši? Já velmi rád piju sám sebe. Ovšem na to, abych si tady vychutnal tohle vychlazeného rádu, bude lepší něco jiného. Jo, tohle si myslím, že bude mnohem lepší. Každopádně dneska tady asi nebude nic extra k vidění, jelikož tady mám obyčejný křeslo, obyčejný otvírák a vynikající pivo. A co děláte zase tady? Každopádně tedy dnes pijeme opět na stejka, na zdravíčko a já jdu pít. Jak se sem dostal? Hej, ale co to děláte? Co to děláte? Nechte mě v klidu pít pivo! Hej, já... Ne. Já to tady vypínám, mějte se a už mě tady neuvidíte. Ne, že mě budete pronásledovat. Do prdele jděte.
Čau. Nazdar. Adios. Tak, máme tady další pití pivo pro stejka. Dneska si děláme tady Radegaste. Ty vole, stávej, ne? Pičo, Radegaste. Ty vole. Ty vole. No co čekáš? Vypni to a dělej. Ale to hovno, není mu nic, ty vole, stávej. Je mu hodně. No nic, to asi musíme vypít jsme dva, ty vole. To se dá dělat. Teďka to asi musíme vypít jsme dva, ty vole, tak na toho stejka, no. Tak na stejka. A stejně si myslím, že mu není nic, ty vole. Není to pivo, ty krypa. No výborně, ty vole. Na stejka si nikdy na to budu připít. Číslo 96, jenom 69, kde jsou na sebe ty číslice naštvaný. Co to kurva bylo? To bylo divený. Do píči, ale... Pojďte se mnou. Co to bylo? Že já jsem doma sám. To bylo divený. Co to je za zvuky, kurva? Oh. Píše. Kurva, nepište mi teď. Že já jsem doma sám, jo, jste to pochopili? Jak to odsud... Jak se odsud to pivo přijelo? Co jsem... nedával? Co mi chce jako osvět asi... naznačit? Trošičku bojím. To je tma kokot. Dnešní pití piva, tady nejsem sám, mám tady svou čestnou stráž, tak se napijeme na stejka den 90. Jo, 97. Hehe, zadrajíčko. Já jsem tohle video vůbec nechtěl točit. Ale po dlouhém přemýšlení jsem se rozhodl, že bude mnohem lepší, když o tom budete všichni vědět. Možná už jste si toho někteří všimli na mých videích. Doufám, že jste to vzali v pořádku, že jste přijmuli to, že jsem jiný. Já vím, že někdy prostě je to těžký se s tím smířit. Doufám, že i vy to víte, že já se s tím těžce smířuji. Není to pro mě jednoduchý ten život, když jsem takhle odstrčený ze společnosti trošičku jinam. Ale musím se vám přiznat. Jsem pivosexuál. Nemůžu si pomoct, to pivo, ta nadejchaná pěna, ta krásná zlatavá barvička, jak ty bublinky jdou nahoru. Ta vůně chmelu. Kristeno, jak tomuhle někdo může odolávat? Já věřím, že mě budete nadále respektovat a podporovat, i když už to víte, že jsem zkrátka trošku jiný než většina ostatních lidí. A teď si připijeme společně na stejka a doufejme, že to taky bude pivosexuál. Na zdraví! Piju vaječný sen každý den, dokud nebudu moc nalet pořádného panáka Grolovi. Ale dnes jsem Radegast. Ano, jak vidíte správně, tak dnes jsem doslova jiný člověk. A nelujeme se tady klasicky krásného... Ježišmarja, to jsem trošku možná přepálil, ale nalijeme si tady takového krásného panáčka vaječného snu. A na zdravíčko, přátelé. Dalo mi to hodně práce. Víte, ta vizáž, pozadí, fakt jako zabralo mi to hodně času. Tyjo, ten vaječnej sen je dobrý. Tyjo, to je hustý, já mám úplně chuť Vánoc na jazyku. Vaječňák byl dobrý, každopádně já jsem pořád Radegast, takže si dám radši to pivko na stejka. Dneska 99. díl a připravte se, stovka bude velká. Tak na zdraví. Stovka, takový krásný jubilejní číslo. Hodně z vás si je dokonce dost jistých, že tady steak dneska je. A já se ptám,
Stejku! Stejku, seš tady za tou kamerou? Tak pojď za náma! Ano, správně, Stejk za kamerou není. Není tady nikde. Pravda je taková, že Stejk nepřijde. Možná je to pro hodně z vás zklamání, ale já teď k tomu mám jedno také pořekadlo. Když hora nepřijde k Mohamedovi, musí Mohamed jít k hoře. Tohle pivko, který tady teď držím, není totiž jen tak ledáký. Tohle je teleportační ležák 11 od Bernarda, který mě dokáže dostat kam s jenom za manu. Já vám ukážu, jak to funguje. Takhle otevřeme a jdeme se teleportovat. O můj bože! Ono to vyšlo! Já si dělal zrandu! Kdo kurva seš a co tady děláš? Nebejme! Padni z mojí kanceláře, ty vole! Dáme pivo? A tak jo, kde seš to ty, kamo? Dáme pivo! Uvidíme! Na zdraví! Na zdravíčko! Tak, na ten steak den teda. Na ten steak den. Na ten steak den, tak se máme ještě se máme. Já myslím, že dneska to u jednoho piva neskončí. A teď otázka. Až se budu tahat domů. Tak to se jako hodně nadřeš, ty vole. Konečně. Dočkali jste se. Čekali jste takovou dobu. Tak šíleně jste označovali tady tohohle z toho rebelskýho fréra. Jako na mě to každý den vyskakovalo, že prostě tady 40 lidí tě označilo a že ty jsi na mě udělal video a že ty, co jsi udělal to video, tak mě to najednou na TikToku označovalo, že to video má třeba 5000 lajků a já jsem říkal, what the fuck, co se to děje? No a to jste prostě vy, šílení diváci, díky kterým jsem se dostal sem, díky kterým jste měli takový... To se dostal kvůli tomu teleportačním pivu samozřejmě. No jasně, teleportační Bernard. Tak počkej, tak já se dostanu ke Scarlett Johansson do ložnice. O můj bože, vidíte, funguje to. No a tak moje cesta na steak den skončila. Ne, ne. Pak jsem teda ještě ze strany natočil den 101, na který teda nápad mi vnuknul, to je žrádlo. Piju pivo každý den, dokud si se mnou jedno nedá steak. Ale já už to vlastně dotočím. Why are we still here? Dramatiko, Every night. Tak na ten steak den teda. Na TikToku označovalo, že to video má třeba 5000 lajků. What the fuck, co se to děje? Co budu teď dělat? Pane bože. No tak nezbývá nic jiného. Tak 101. den a čekám, až si sednout steak dá druhý, na druhýčko. Ne, prosím vás, ne, dělám si legraci. Žádná takováhle série. To už by bylo ohraný, ne? Ty jo, z toho rebelského politru je to pivo nějaký lepší. No a nemohl jsem si odpustit takový dovětek v podobě videa, kde si vlastně dělám srandu z toho, že nevím, co dál točit, ačkoliv jsem opravdu nevěděl moc, co dál točit. Piju pivo každý den, dokud bude nebe modré. Ne, nejde něco lepšího. Piju pivo každý den, dokud někdo nenajde Natálku. A to je taky blbost, to budu vypadat simp ještě. Piju pivo každý den, dokud mám studio nenamalované, ale to chci dělat za chvilku do prdele. Já potřebuji vymyslet nějaký content. Co budu točit? Co teď budu točit, pane bože? Asi prostě piju, protože jsem alkoholik. Já už nevím. A ještě mi budou lidi psát do komentářů, že Braník je cank. No a jelikož jsem v jednom díle sparodoval já Panákovo pití vaječného snu do mého pití piva, tak on sparodoval do svého pití vaječného snu moje pití piva. Tak ty máte bonus. Piju vaječný sen každý den, dokud nebudu moc nalézt pořádného Panáka a Gralovi. Ale... Ale piju pivo každý den, dokud si se mnou jedno nedá steak. Dneska tady máme Braníka, takže na zdraví. A jo, počkat. Ale steak už si z Radegastem dal pivo a... Mence už podepsal na tu zeď a... Už jenom já čekám na toho Akreála a...
Já jdu pro ten sen. A tu židli si beru taky. Ale kdybych to měl říct objektivně, tak bych radši vyplejil 10-litrový sud toho praníka, než být tohle. Udělám to za 5000 lajků. No a to je teda všechno z dnešního videa. Pokud jste to dokoukali až sem, tak gratuluju. A ještě jednou vám chci všem moc poděkovat za vaši podporu. Když tak teďkon piju pivo každý den, dokud se se mnou nedá ozák, abych ukončil svoji picí trilogii. Samozřejmě odkazy všechny ostatní sociální sítě, herní kanál máte v popisu videa, tak tam mrkněte. No a já se na vás budu těšit u příštího videa. Takže zatím, zdar!